Čím měl jste ho, aby vám řekl jméno, kapitáne? To je rozhodně začátek. Na tom nic nebylo. Nejsem příliš důvěrný. Ne. A proč si to myslíte? Víte, Wheeler je vystrašený kluk. Potřebuje staršího bráchu. Cítíte k němu soucit, kapitáne? A měl bych? Myslím, že byste měl, jestli můžete. Pokud vám ten návrh nevadí. Ne, když je od vás. Hoffman tvrdí, že jste mistr. Ale tím je vlastně Walter. Ten má opravdový dar. Vycítil jsem to od počátku. Těší mě pracovat s váma oběma. Jste velmi laskavý.